tak co, dobrý? No dobrý, ale zdá se ti, že jsi mě trošku přechválila. No zdá, ale už se nedá nic dělat. Teď jsem tady nakonec učila 17 let. A zůstanete tady dál. To je vyloučené. Já s Márou nevydržím. A on se mnou taky ne. Do důchodu neodcházím, budu ještě dál ředitelovat. Mára se urazil a opouští školu. Všechno vzniklo kvůli vám. A já nezapomínám. Chtěla jsem vám jen říct, že Říha právě udělal reparát z matematiky a já ho s klidným svědomím pouštím do 4. ročníku. Myslím, že zapomínáte. Všechno přece vzniklo kvůli Říhovi. Potkáme se, věřte mi. Tak já tam lítám jako pingl. Dřu za pár korun a on tě chodí balit do krámu. Nechodí mě balit, chodí si kupovat kuchařky. Ne? Prosím tě, to vyprávěj holubům tohleto. Teď já už jsem každému prosmích. Kažte, pomůžu aspoň vám. Ne, počkej, to není těžký. Ne, to má není 50 kilo. Kam až to vláčíte? Jenom na svědčí vrch. Jenom? Ještě, že tady mám auto, pojďte, já vás hodím. Ale to po vás nemůžu chtít. Renatko, já vám přece nechci ubližovat. Já vám chci pomoct. Vy jste mi dali na vybranou a já jsem šel. Do téhle chvíle jsem se o sebe postaral sám. Tak to dokážu i dál. Chceš tím říct, že tě domov už nezajímá? Nevím, možná. Ale já to nezačal. Hele, nezlob se, já mám přednášku. Ale já tě seženu! Teda, mami, to jsem si nikdy nemyslel, že jsi takováhle třída, jsi fakt bezvadná. Kdo ti dovolil dělat mi z bytu hotela, tát mi sem holky? Co? Co je? Co se stalo? Co se stalo? Tady. Kde ti to bolí? Tady. Ukaž, tady, tady. To vypadá na krční kost. Zavolejte pro sanitku! Kdyby se vás náhodou zeptal, jestli vás můžu poprosit, abyste mu řekl, že mi platíte 400 za metr. Paní Moutra, já vám přece neplatím 400 Já vím. Všechno je v pořádku, budete zase platit 150 korun, ale kdybyste mi prokázal tu laskavost. Podržte mu hlavu. Ano, otevřeme. Tak, v klidu. Tak, teď už můžete křičet, jak chcete. To nejhorší máte za sebou. Tak, kdo pak nám to tady kluče? Teda vy vypadáte, pojďte dál. Zavolejte na Áru, ať si pro něj hned přijedou. Mimo tady teďko nebudeme nic platný. A ať se dohodí. Vypadá ten pešák. Včera měl ještě horečku. Spal normálně, ráno zvýšená teplota. Dobrý den. Dobrý den. Jak se cítíte? Už jste zjistili, kdo se na něm podepsal? Nějaký doktor Král. Tak mi ho vytočte, s tím bych se moc rád popovídal s panem doktorem. Přeju ale skejtro při pondělku.
Karlo, já jsem o tom přemýšlel, ale bohužel přidat vám nemůžu. Jak jste se měl přes sobotu a přes neděli? Jsem docela rád, že vydělám na měsíční splátky. U nás to bylo hrozný, my jsme málem vyhořeli. Tátu chytli záda, mě zas ten žlučník, no normální víkend, no. Tak dobře. Ke kterému datu se chcete dát rozvést, abych věděl, kdy si mám sehnat náhradu? Ordinace doktora Krále? Ano, předám. Nemocnice. Král? Tady doktor Bohata, stomatologické oddělení nemocnice. Pane kolego, vy jste měl před 2 nebo 3 dny v rukou nějakého pešáka? Jestli tím chcete říct, zda jsem léčil nějakého pešáka, tak ano. Jo, tak vy jste ho léčil. Promiňte, že jsme si toho vůbec nevšimli. 2 dny jsme ho dávali dohromady na áru a pak jsme to za vás museli vylízat my. Co pak se mu stalo? Celková sepse, pane doktore. A řeknu vám, že jste nás tím pěkně otrávil. Tyhle komplikace jste měl rozpoznat, nebo je alespoň předpokládat a pacienta poslat rovnou k nám. Přijel totiž sám. Víte, léčil jsem ho docela obvyklým způsobem. Ne, vy jste ho léčil způsobem naprosto konzervativním, který se už dávno nedoporučuje. A místo, abyste na mě řval, tak byste mi měl poděkovat. Zatím řvete jenom vy, pane doktore. A právem. To je věc názoru. Podívejte si, můj čas je příliš drahý, my vás nepodrazíme, ale za pana pešáka ručit nemůžeme. Zbohem. Něco jsme zkazili? Co? Ne. Ne, nic, to bude v pořádku. Snad ne pešák. Tak, ke kterému datu odcházíte? Tak je... Já jsem ještě nic neříkala. Tak kdy? K prvnímu, no. Takže to je ještě měsíc. No. A mohli bychom začít něco dělat, ne? Adámku, hádej, kdo za tebou přišel. Ahoj, simulante. To je dost. No, ty seš galantní, ten vás tedy vítá. Vždyť je to pravda. A jestli tě to obměkčí, tak si zlomím ještě tu druhou ruku. Ty kecko, co pak můžu chodit 3x denně? To by mě tvoje maminka dala. No, a co si dáte? Limonádu, džus, alkohol a choďte třeba 4x. Vždyť on je tady chudáček pořád sám. Jenom limonádu. Jak to přijde? Neboj se, 5 minut by nám dopřála i macecha. Zase si mě přemluvil. Hele, půjdeme se někam projít. Ani ne. Nezlob se, ale jí to hrozně vyděsilo. Myslí si, že klíční kost je snad smrtelná. Představ si, že ho přede mnou líbá. No, to je hodně statečné. A říká mu kecko. Nepřeji si slyšet, co mu říká, když nejsi na dostřel. Ty seš nechutné jako ty tvoje limonády. Za 30 minut mám důležitou poradu se společníky, kteří mi budou vyčítat, že ještě nejsou milionáři. A já potřebuju přesný rozbor hospodaření. Hele, já nechci, aby sem ta holka chodila. To není nic pro něj. Nedovedeš si představit, jak je mi protivná. Víš co? Tak si ho někam schovej. No vidíš, když chceš, tak poradit dovedeš. Tak, už se to nese. Vezměte si, Simonko. Děkuju. A zapalte si, kouříte? Ne, děkuju, nekouřím. Byla to ošklivá zlomenina, moc ošklivá zlomenina. A to děláte dobře, že nekouříte. To je hrozný zlozvyk. Já přestávám už 10 let. A vaši rodiče kouří? Nekouří. A vědí, že jste tady? Mami, prosím tě. Simona chodí do 4. ročníku. Jistě, jistě. Pardon, omlouvám se. A prý máte nějaký malý byt? Nedaří se nám ho vyměnit. Vyměnit? No a proč si ho nekoupíte? Tatínek je přece zubář, maminka profesorkou. To jo, ale byt stojí moc peněz. To, co slyšíte, je jenom můj stín. Klidně se bavte.
Nevidíš, že máme návštěvu? To vidím. A hezko. Ale vy jste určitě nepřišla za mnou, co? Já jsem Duška. Simona. Jak to tak vidím, tak největší štěstí mají smolaři. No určitě se někdy stavte, popovídáme si, ale dneska se omlouvám. Právě zavádíme na trh nové limonády, tak je trochu fofr. Manžel dělá velmi chutné limonády. Přejete si? Můžu mluvit s paní Radkou? Moment. Dobrý den. Dobrý den. Vy mi vždycky dobře poradíte. Co potřebujete? Dneska mám takové delikátní přání. A že ho uhodnu? Tento týden měla být... A dál nemusíte mluvit. Náš zákazník, náš pán, nevíme úplně všecko. Tak prosím, tady to máme. Dietní kuchařka, prosím. Další kuchařka, barvě vyvedená. Džusy pro zdraví, prosím, tady. Vaříme dětem a tu vám nedám. Tu jednou budu potřebovat. Sušené ovoce, zdravý a chutný stůl, tak co? Trefili jsme se vám do noty. Ne, ale to mě hrozně mrzí, pane. Já vám dám jednu radu. Vezměte je všecky a vypadněte odsud. Dneska už do práce chodit nemusíte. V knihkupectví vám to jde evidentně lépe. A zastavte se pro těch pár šupů. Já ti říkám, vezmi je všecky a vypadni. O, tak ale nech toho, promiňte, pane. Přijdu, až obsloužíte tohoto mladíka. Zbláznil ses nebo co? Nech mě bejt, stejně mu jednou rozbiju čumák. Proč mi děláš ostudu? Vždyť ty už jsi zdravý na vyšetření. Dej mi pokoj. Nikam nechoď. Půjdeš se mnou. Pojď, prosím tě. To vám budu dělat křena. Mně je to blbý. Když já se ty jeho mámy bojím a když nepůjdu, tak uschnu. Když já jsem ho viděla jenom jedno, já nevím. On to pochopí, neměj strach. Přece by sis nevzala na svědomí naše krásný, mladý, nadějný životy. Ty se na někoho chystáš, co? To bys neuhod. Dej mi ještě jednu. Ale namíříš na vysoko, nech to plavá. Natoč mi ještě recepku. Jsem se zastavil pro těch pár šupů. Tady prosím. Prosil bych to podepsat. Poslední doktorku, aby bylo jasno. Nakupovat v tom knihkupectví se mi líbí a mně, když se něco líbí, tak to prostě dělám. Pro tentokrát to ještě odpouštím, ale to bylo naposled. Poslední podnikatelíčku, když si uvědomím, že to jediné, co na světě umíš, je nosit kasír tašku a kroutit pípou, tak mi to ani tak moc nemrzí. Co jsi to řekl? Můžeš to opakovat? Ono to na tebe bylo moc dlouhý. Ne, já tě nebudu být. Já tě prostě obyčejně nafacuju. Hmm. To by ti strach nedovolil. Dostaneš pár facek. Ale pánové. Hajzle, co si to povoluje? No tak, no tak konec kočkování není to hezký. Je od toho nebo prošlapu. Pojď se stejnou ukázat krámě, tak je zabiju. Ona potřebuje zralýho chápa, ale je takovýho mlíčňáka. Ona za mnou přijde sama. Ještě jednou se tam ukáže, zabiju tě. To jsou věci, co? A z toho má být jednou doktor. Tenhle doktorem nikdy nebude. To si pamatujte. Přestaň fňukat. Nebo začnu taky. Nechceš něco pustit? Ne. Já nefňukám. Žádný chlap ti za to nestojí. Příjemný a hezký den, dámy. Vám přeji, dobrý den. To je pro vás, prosím. Fakt měli poslední. Příští týden vám donesu. Určitě. Tady vám předám, to je vaše, pozor, je to těžký. To víte, umění. Milá Radko, já vám k vašemu svátku přeji všechno nejlepší, hlavně zdraví, štěstí, spokojenosti a
aby vám to doma klapalo. Ale já jsem měla svátek 14. No a vám to připadá důležitý? Ne, vůbec. No, já navíc 14. příštího roku budu mít asi dovolenou, takže jsem si kapku přispěšil, no. A to se mi chtělo před chvílí ještě brečet. Ale. No. Hele, pojďte pracovat, pojďte. Prosím. Tak, a je vymláceno. Co se ti stalo? Dostal pár facek a už ti dá pokoj. Ty jsi se prál s kozou? No. Proč? Protože si o to koledovala hezky dlouho. Jdi pryč. Prosím tě, jdi pryč, tohle nemá cenu. Co nemá cenu? Říkej mi, že se ještě zastáváš. Mně na kozovi nikdy nezáleželo, dědo. Co mě vyháníš? Chci říct, že někoho máš? Tady se o tom nebudeme bavit. Tak máš nebo nemáš? Řekni to! Dědo. Mám. No to je výborný. A on tady snad ještě bude někde schovaný, když mě tak pořád vyháníš. Dobrý den, pane Zimo. Dobrý den. Tak, tohle je vaše. Tohle mi podepište, laskavě, razítečko, výborně. Promiňte, pane Zima, za to divadlo. Ale prosím vás, jaký divadlo? Ale víte, co je to pořádný divadlo, kdybyste viděli, jak ti moji kluci mě dávají doma zabrat. Všechno bude dobrý, naschle. Kdo to je? Máš ho vůbec ráda? Začíná mi na něm dost záležet, ale on to možná ještě neví. Co to je za blbost? To ještě přesně nevím. Takže já jsem mlátil kozu úplně zbytečně? Úplně. A my dva? Konec? Konec. To vím přesně. Doma. A kde je? Máma ho odvezla na chatu na Lipno. Jsem myslela, že to víš. A proč? Protože potřebuje zdravý vzduch. Na klíční kost, jo? Když se naše máma rozhodne, že na klíční kost je nejlepší zdravý vzduch, tak nikoho ani nenapadne, aby jí to vymlouval. Jo tak. A jak tam budou dlouho? No, dokud tam bude zdravý vzduch, ne? Asi tak. Kdo je? To jsem já, Radka. Můžu s váma mluvit? Hledám Otakara. Co se děje? Pojďte nahoru, je to třetí patro. No tady není, děvenko. A jak to, že nevíte, kam šel? Když jste ho odvedla od rodiny, tak si ho musíte hlídat. To je vaše povinnost. A ne, že si teď přijdete. No teď přijdete, teď jo. No. Teď mě řekněte, co já mám dělat. Nic. Promiňte, že jsem vás... A nikam nechoďte, posaďte se. Proč od vás utek? Ale pravdu. Jsme se nepohodli. A, jsem tam čím dál častěji, že jo? A já jsem nakonec řekla dost. Proč ho hledáte? Mám strach. Z čeho? Že by se vrátil domů, no upřímně řečeno, to by bylo to nejrozumnější, co by mohl udělat. Když on předtím, než zmizel, tak se popral. S kým? S kozou. Co mu udělal? No, to právě nevím. No jo, vy nevíte. Víte vy vůbec něco? Vám taky svěřit 21-letýho kluka. Prosím vás, vemte si asi zatím domů kabát. Ne, děkuji. Ale ne, jenom si berte. Asi máte hlad, co? No nebojte se, já vám nic špatného nedám. Já jsem se učila vařit u hraběte esperka. Co se stalo? Otakar se popral s kozou. S
zbalil kufry a odešel za Radkem. Je doma? No není doma. Tak kde by byl? To nikdo neví. Já si myslím, že byste ho měli jít hledat. Kde, prosím tě, v 10:30 v noci? Jedeme domů. Já vím, že je tam, kam by nám šel. Pojďte. No to je dost. Kde všichni jste? Já už jsem se začínala bát, že jste se ztratili. Kde ho máš? Koho? Nezapíry, kam se schoval. No, nás se bát nemusí. No to si myslíš, že když jsem v noční košili, tak... No mami, já přece chodím normálně spát skoro každou noc. Otakar odešel od té holky, tak jsme si mysleli, že... Že přijde domů, jo? Copak nechápete, že může jít kamkoliv, jenom ne domů? Prostě nejde. No proč by to nešlo? No, protože to nejde. No kvůli tobě půjde spát na nádraží. No proč na nádraží? Ke kamarádovi, nebo ho prostě propašujou na kolej. Copak jste dnešní? Co když se vážně schovával? Prosím tě, co by se schovával? Třeba tomu kozovi něco udělal. Pane Bože, ještě to tak. Adame! Adame, ahoj! Kde se tu bereš? Ahoj. Vlastní máma mě unesla, ale já jsem jí zdrhnul. Ty hráče jeden. Já jsem tak šťastná, že jsi tady. A už tě nikam nepustím. Teď jsem přišel kvůli tobě. Můžeš mi říct, proč já tě vlastně tak miluju? Vždyť se na sebe podívat vypadáš. No ale počkej, až mi z toho vymotaj. Hele, chci se jít někam projít. Tak původně jsem měla namířeno do školy, ale když tě tady teď vidím, tak... Máš zase namířeno do školy. Je, dobrý den. Dobrý. Vlastně jo, naše mamče umí číst myšlenky. Adámku, končím jednu, počkáš na mě. Já nevím. Počkej. Počkám. Tak ahoj. Se mohou vyskytovat vakovitá rozšíření malých průdušek. V rozšířených průduškách se potom shromažďuje nadměrné množství sekretu a stěžuje správnou cirkulaci vzduchu. Vyvolávající faktory mohou být i příčinou dalších velkých komplikací, jako například zápalu plic. Jako například zápalu plic, plicního krvácení, sepse, mozkových abscesů a podobně. Já jsem strašně ráda, že seš. Já jsem taky rád, že seš. A jak? Tak nejdřív si ty, potom zase ty. Pak dlouho žádná jiná a nakonec možná nějaká kropáčková skladna. Co se stalo? Když mě se trochu ztratil brácha. Tak co? Babičko, kde jste? Venku už je dávno tma, vy nám tady nenecháte ani lísteček. Co, našli jste otíka? Ne. Nikdo o něm neví. Nikdo o něm neví? Na vás je taky spolehnutí, nakonec abych ho hledala sama. Vám je to snad jedno, nebo co? Neměj strach, on se nestratí. Svět je tak nespravedlivý, kluk se zamiluje a takhle to dopadne, je hrozně nespravedlivý. Podívej se, já se zblázním. Přečti si to. Hrabě Esperk žádá zpátky svůj zámeček. Tak to je 40 let si žije jako prase v žitě někde ve Švýcarsku a potom si požádá o zámek a on ho snad dostane. Co je ti do nějakého Esperka? Nevidíš, že ti doma schází syn? Proč nemáš Simonu ráda?
A kdo říká, že ji nemám ráda? Každá máma si musí prověřit, co jí syn přivede. Podívej se, příští rok děláš přijímačky na ekonomii. Letos už si vybouch. A pak budeš 5 let studovat. Na to musí někdo myslet. Ale Simona bude taky studovat a taky v Praze. Prosím tě, na světě je holek. To se chceš v 21 ženit? Já nevím, ale dřív jsme měli starou škodovku, ty si jezdila do sedečkárny 5 a teď... A teď? Promiň, mě prostě připadá, že tě je málo zubní lékař a profesorka matematiky. Co to sem pleteš, prosím tě? A nakonec, proč ne? Teď je na všechno pořádně vidět. Konečně se ukázalo, že peníze mají jenom ty schopný. Můžou být buchví jaký inteligenti, ale pracovat budou v naší firmě. Rozuměl jsi mi? Úplně. To jsem ráda. Možná, že se ti dokonce podaří sehnat takovou nevěstu, která bude mít minimálně limonádovnu a mazdu jako my. Jenom aby těch bublinek potom na mě nebylo trošku moc, víš? Mami, ve čtvrtý odpoledne je rodičák ve 2 hodiny. Jo, a změnila jsem si školu tak, aby vás to nepřekvapilo. Jakou školu? Nahlásila jsi přece obchodní akademie. Už jsem ji zrušila a napsala jsem si 2x gentu. Ale my o tom s tatínkem nic nevíme. Ani nemusíte. Studovat budu já a já chci gentu. A pak budu dělat jazyky. No ale to je nesmysl. Vždyť ty neumíš ani pořádně česky. No právě proto. No tak to teda ne, holčičko. To teda ne. Neboj. Však mi nějakou tu protekci na gentu taky seženeme. Slyšíš to? Vy jste oba dva stejný. Já jsem na vás sama, táta nemá čas a já jsem moc hodná. Tak prosím. Tak vám pěkně děkuju. Až budete mít někdy cestu kolem Temniště, tak se zastavte. Já mám slivovici jako řemen. To je moc dobrá na zuby. Vlíte se. Pane doktore, co vy mi radíte s tím králem? To je těžký, on vlastně nic neskazil. No on nic neskazil, akorát, že já málem zakukal. No lečil vás sice jako dřevorubec, ale za tu sepsi nemůže. Antibiotika nezabrali, protože jste 2x předtím měl angínu a vždycky jste bral penici. Ale když jsem k němu přišel, tak jsem měl plno zubu. A teďko mám hubu, jak slepičí prdýlku. Myslíte, že ani zoubek bych nevysoudil? Buďte rád, že máte zase humor a třeba to někdy zapijeme tou schrbovicí. No, a však oni boží mlýny už zase melou. Tak, naschledan. A radši s Bohem. Pane Pěšáku, no. Pokud jsem vám dobře rozuměl, tak vám jde hlavně o to, aby to tomu královi tak snadno neprošlo. No jo, teď já mám po babách, pane doktore. Teď na takovou hubu se chytí akorát vlastní manželka a ještě musí být trošku slepá. Podívejte se, kdysi přišel za doktorem jeden pacient a povídá, dám vás k soudu. Ono nikdy k tomu soudu nedal, ale nevěřil byste, co ten doktor vytrpěl. Vážně. Já věděl, že na vás je spolech. Díky. Mám tady na fakultě syna, král Otakar. Nemohla byste mě zjistit jeho současnou adresu? On nebydlí u vás? Bydlí. Drdíš, tedy teď momentálně nebydlí. Tedy vlastně bydlí a nebydlí. No jak se to vezme? Takže na koleji. Ne, to ne. Tak kde vlastně bydlí? No to jsem se právě chtěl... Totiž, jestli byste byla tak moc laskavá, jestli tady nemáte nějaký záznam. Občanku máte? Prosím. Nechcete se zlobit, ale je to dost podivné přání. Samozřejmě. Tady, ne, já jsem opravdu král, otec, aspoň manželka to tvrdí. Dobře. Dovolíte. Král. Otakar? Ano. Otakar, král, bydliště... Na zámku 1666. No, to je právě adresa, na které se teď momentálně... Něco jiného tam nemáte? Poslyšte, pane doktore, já nevím, co všechno o svém synovi víte nebo ne, ale on tady jinou adresu nenechal. Jak nenechal? No, on pouze přerušil studia a to je všechno. Žádný jiný záznam. Aha, on přerušil studia, tak... Děkuju. Prosím. Ten občanský průkaz. Prosím. Říkáte, přerušil studia, nemohla jste se splést? Ne.
pane doktore. Mám vzácnou návštěvu. To se hned poznáš. To je můj syn a jeho paní. Dobrý den. Hodně jsem o vás slyšel vyprávět. My o vás taky. Můžeme se na to vaše království podívat? To můžete, musíte, jenom mluvte, mám určitě plnou čekárnu lidí. Odskočil jsem se jenom do Hradce na fakultu. Určitě se stavíme. Budu s tím počítat. Je to moc slušný člověk. A sympatiák. Maminko, je vidět, že máte pořád dobrý vkus, viď? Ale nebudeme tady stát pořád. Můžeme jen pojít. Pojďte dál, jistě, pojďte dál, pojďte. Jakou jste měli cestu? Já vždycky nespím. A teď mi povídejte. Už jsem vás neviděla skoro 3/4 roku. Co je nového? No, to víš. No. Jak platí? Co jak platí? No, ten král, jak platí? Ty 400 už ti doufám dává. Dává. Vždyť jsem ti to psala. Co děti? Tak si tady přijde na pěkný peníze. Tak musí taky platit. Prosím tě, musíš se hned bavit o penězích, já nevím. Ty děláš, jako bys jich měla plný almary. Ale já to netvrdím, ale... Hele, udržba tohohle baráku něco stojí. A žádnej řemeslník ti sem nepřijde dělat jenom kvůli tomu, že pan doktor je sympatiák. Říkala jsem ti přece, že je to slušný člověk. Hned jak jsem mu to řekla, tak jsme se dohodli a on všecko vyrovnal. Za takovou ordinaci 5 minut od centra by měl platit ještě víc. Kdyby to bylo v Ostravě, tak se nedoplatí. Tak prosím tě, tak už toho ne. Radši mi řekněte, na co dáte Verunku? A tak Verunka, ta by chtěla jít na gymnázium. A já jenom doufám, že se tam dostane, protože učí se od rána do večera, tak snad. To je dobře, to je moc dobře. No. A Pavlínka? No tak, Pavlínka, ta se zase neučí vůbec, ale za to máme doma 5 kluků denně, to byste neřekla, že jo? Nepovídej. No jasně. V 7. třídě. No, ale tak zase pozor, ona je docela pěkná, viď teďko? No po mně, no. Ale přines ty fotky, přines. No, mami, nezlob se, já tě nechci kontrolovat, ale mohla bys mi ukázat ten ústřižek? Jaký ústřižek zase? Ano, od ty složenky, kolik tě vlastně zaplatil? Panenko, Maria, my tu nejsme ani 5 minut a ty si neřekl jiný slovo než peníze. Já nevím, co je ti do toho pořád. O penězích se baví dneska každý. Tak vidíte, maminko, u nás se vůbec nic nezměnilo, že? Zaplať pánbu. Vypláchněte si. Král? Ahoj, Přemečku, už víš něco o Otíkovi? Prosím tě, nedělej si starosti. Bude někde u spolužáka, jak říkala Simona. Já nevím, no jak myslíš. A neměla bych někam zajít nebo se někde zeptat? Co policie? Prosím tě, mami, to není malej kluk. Já teď nemůžu, mám tady lidi, ahoj. Král. Tady Marie, už víš něco o Otíkovi? Představ si, že ne. Nikdo o něm neví. Já se hádám, ty se hádáš. No, já se hádám. Já jenom tvrdím, že dokud neuvidím ústřižek, kde bude černý na bílým, kolik vlastně zaplatil, tak já si můžu myslet cokoliv. Prosím tě, a co je ti pořád do toho? Já nevím, když ho tady maminka chce mít zadarmo, tak ať se ho tu klidně nechá, ne? Co jí pořád podezíráš? Asi jsem ho někde založila, ale on to myslí, Robert Jarmelko, dobře. Nemám ho tu. Mami, ty jsi ho nikam nezaložila, ani jsi ho nestratila, ty máš ve věcech pořádek, já tě znám. Ty prostě žádnej ústřížek nemáš, protože on ti pořád platí 150 korun za metr. Já nevím, na co si tady hrajeme. Já nic nehraju. Je to čestný člověk. Podívej se, udělal mi nové zuby. Nové zuby skoro zadarmo. Což ty si neudělal nikdy, že? Zadarmo, jo? Ten tě pěkně natáh. Za ten můstek si zaplatila dobrých 25 000, co ti dluží na pronájmu. Ten je chytřejší než vy dvě dohromady. Já nevím, kde žijete, počítejte, prosím vás. Určitě tady někde bude. Až ho najdu, tak ti ho pošlu. No tak dobře, no. Mami,
já ti řeknu pravdu, proč jsme vlastně přijeli. Netvrdím, že se nám vede špatně, ale teď máme nějaký problémy, ale to se spraví. Tak jsme tě chtěli poprosit, jestli bys nám nepůjčila pár tisíc. Aspoň 30. 30 000? Ale jenom hezky řekni celou pravdu. Že se nám už dlouho nevede. No ale proč? Třeba proto, že musím za pronájem platit nekřesťanský peníze. A že mě žijí má banka a všichni. Nebylo by to na dlouho, mami. Já myslela, že... Ale nedělej si s tím hlavu. Takový problémy má dneska každý. Včera jsi měl, zítra mít nebudeš. No. No, ty peníze přece máš, když ti zaplatil. Dobrý den. Mělo by se to uklidnit, tak když tak přijďte zítra, bez čekání, rovnou zaklepejte. Naschledanou. Dobrý den. Dobrý den. Paní Nováková, volal jsem do laboratoře, mělo by to být příští úterý, sestřička si vás objedná, pak bychom to nasadili. Počkáte ještě. Pojďte dál, pane doktore, to co tady vidíte, to je jenom čekárna. Tady jsem si hrál jako kluk. Na zubaře. Jak vidím, zůstalo vám to. Tohle je ordinace. A její největší poklad, sestra Karla. Matěva, těším, já vás znám z vyprávění. Ovšem, o tenhle ten poklad asi co nejdřív přijdu. No, znáte to, málo platím. No, to já takový štěstí nemám, aby mě opustila sestra. No tak ona to zase taková legrace není. Ne, promiňte, nic jsem neřekl, já jenom, že mi sestru dělá vlastní žena. Tak kdyby vás slyšela. No, ona mě zná. Řeknu vám, doktore, tohle vypadá, že vám z dluhu kouká akorát nost. Ještě štěstí, že mám takovej frňák, jinak bych nebyl vidět vůbec. Jo. A víte, že jsou lidi, kteří mě to nevěří? Jo. No. A co pacienti, máte jich dost? Musím zaklepat. Tady na dřevo do živýho. Máme. Pravda, přišli jsme o nějaké pacienty, protože jsme měli ordinaci v centru města a někteří dali přednost blížší konkurenci. Babičky nechtěli přestupovat. Zase vám přibyla moje matka, ne? No, to je pravda. Na zdraví. Jo. Tak, ať se vám tady dobře ordinuje. Na zdraví. O, dobrý úplatek. My úplatky nebereme. Tohle je pozornost. Dobrá pozornost. Doktore, řekl vám, za takovouhle ordinaci, tyhle prostorné místnosti, byste v Ostravě zaplatil, no, ať nepřeháním, 500 korun za čtvereční metr. Hm? Já platím 400, ale mám to tak poloviční. To je tam úplně normální taxa. A ti drzejší, ti chtějí ještě víc. No, znáte to, jako všude. My to tady neznáme, my jsme menší město. No tak nešetřete na nás, sestři. No, ale já už nebudu, mě to stačí. Prosím. Moje matka tam má taky měkký srdce, že jo? Co? Ne, že bych se jí do toho pletl, to je jenom její věc, ale... Co, nemám pravdu? Co? Máte pravdu. Jo, co? Co? No? Vy se mě, jestli tomu dobře rozumím, chcete zeptat, kolik platím já? No, tak já, jak ji znám, tak bych to typl tak na 200. Hm? Platím 400. No ne, to bych do ní neřekl. Hm. A co byste chtěl, když to máte tak... Půl hektaru, jo? Co bych chtěl? Já bych nechtěl nic. Já nebudu zdržovat. Tak díky. Naschle. Naschle. Ještě se uvidíme. Pane doktore, ty 400 to jste řekl kvůli mně? Ty 400 jsem neřekl kvůli vám. Káva, ty právě odcházíš, nám oběma čas našeptává, že byli jsme si blíž. Víš, co je nejhorší, že když to tak už podvečer si chýbí.
Tak já jsem vlastně v životě vůbec nic nedokázal. Co si tě to povídáš, co to máš? Co mám? No, co máš? Tak... Rodinu mám. No jistě, no tak. A dluhy, to je všechno. Rodinu a dluhy. Ani toho tátu jsem v životě neměl. Neměl! Mluvím, prosím tě. Neprosím, mluvej mě. Neměl. Akorát poplácal pár holek, takhle Dobrý večer. Ale jako na nějaký řád práce to stejně nebylo. To bylo jenom... Nezvi, nezvi tady. Zaplatíme, jdeme. Ne, ne, my tady. My tady budeme tiše sedět, hezky vzorně a budeme pít. Barmane? Ne, jdeme bydlet, jde se. Když to je taky věc, která mě se nepovedla v životě, bo ještě jdeš bydlet. Jdeš bydlet, protože máš domov, víš, co to je domov. A já... A co máš? Já mám 3+1 v paneláku. Barmane? Pánové si přeji platit. Pánové si přeji ještě pít. Já cítím vlasy tvé, žal s představou se míjí, tak nashledanou. Byl hrozně prýma, takhle veselý poklad, ale my jsme to nakonec nepodepsali, protože nejsou sněhuláci. Nejsou lidi! Neřvi! Já nechci ještě spát. Všichni jsou šťastní, jenom já jsem ženatý. Pojď, budeme zpívat. Hele, budeme zpívat. Tiše. Zítra se bude, až rude. Jo, prosím tě. Víš, proč to piješ, když to nesneseš? Já jsem náhodou střízlivý, podívej. Podívej. To vidím. Já jsem ti chtěl totiž něco říct. Se Simonou jsou problémy, s bydlením jsou problémy, s Otakarem jsou problémy a ty jdeš do hospody a vrátíš se úplně střízlivý. Já ti musím něco říct. No. Já tě poslouchám. Nezlobíš se na mě. Ne, ne. Já ti to teda řeknu. Počkej. Já ti to musím říct. Říkej. Poslouchej mě. Já tě poslouchám. Já totiž, když někdy takhle vidím přírodu, stromy, jak třeba kvetou a lítají ptáci, tak mám pocit, že už jsem to někde viděl. Už? Jo. Řekni, není to zvláštní? Tohle si hezky vypijte, pane doktore, to vám udělá dobře. To si vždycky vařil můj neboštík tatínek. Cože, neboštík, jo? Fuj, to je ošklivý. No, ošklivý to je, ale léčí to. Akorát se k tomu občas přidá smrt, co? No jo, dál. Dobrý den. No jo, jste tady. Já jsem nějaký pešák. Ani bych se nedivil, kdybyste mě nepoznal. Já jsem totiž vypadal úplně jinak, než jsem k vám přišel. Hlavně jsem měl plnou hubu zubu. No, co pak máte na srdci, pane pešák? Budu vás žalovat. Budu se s váma soudit. Tak dlouho, dokud vás nestáhnu i ty kalhoty, co máte na sobě. To je všechno, co mi řeknete? Já vás dám soudu. Slyšel, pane pešák, opakujete se. Rozmlouvat vám to nebudu. No, ale já vás budu žalovat. Náhodou nejste jedinej, kdo chce naši rodinu trošku poškádlit, takže jsme na to zvyklí. Další. No, asi nejsem jedinej, komu jste vymlátil hubu, víte? Vy, vrahu. Hlavně si hledejte advokáta, pokud možno hodně drahýho. Víte, pane, nechoďte tam, to je patolog. Tohle je zlotinec. Mengele, byli lidumi, proč tohle vrahovi? Ahoj, ty jsi pro mě přijel. To jsi hodné. Přišel jsem pro tebe pěšky, já jsem nechal auto radši ráno doma. Chtěl bych se ti pomluvit za ten včerejšek, že jsem se tak zřídil. To je přece normální hygiena. No jo.
totiž byl jsem na fakultě. Otakar přerušil studia. Volala máma. Máme se přijet pro jabka. To bychom mohli vědět. Jednak jabka jsou zdraví a naše jsme už dlouho neviděli. V té době, co se táta vrátil z nemocnice. Dobrý den. Nevíte, prosím vás, jestli jsem tady dobře v nemocnici? Ahoj. Ahoj. Co tady děláš? Jak to, že nejsi ve škole? Nemusím být všude. Tak co? No dobrý. Co je? No, ještě to trošku bolí. Musíme napsat telegram. Proč? No, že jsi zdravej. Jako komu? Ty nevíš? Nejdřív jsem já, pak dlouho nic, pak zase já, a pak možná nějaká kropáčková skladna. Taky by měla vědět, že jsi zdravej. Tak pojď ty, kropáčková. Adame! Musím ještě něco zařídit. Hele, mami, ona přišla Simona, tak my půjdeme pěšky. Ahoj. A proč pěšky? No, musíme poslat telegram. Prosím tě, já dám tyhle věci do auta, ty si pak nezapomeň ty svoje, jo? Hlavně nezapomeň občanku a řidičák, znáš se. Vždycky přijedete jenom na chvilku, mě zase bude smutno. A přivezte tak jednou děti, nezapomeňte víte, je pozdravovat. Jo, to stačí, děkuji. No, budeme, mami, budeme. Děkuji. Dovolíš, prosím tě, aspoň? Mami, co ty peníze? Já nutně potřebuju. Jo, ty peníze. Pošlu ti. No, mami, já je potřebuju zítra. Dlužím kamarádovi, on se rozved, žena po něm chce půlku, jinak ho požene k soudu. Víš co, já tě svezu do spořitelny, můžeme vybrat. Ale já je nemám. Jak nemáš? No, nemám. Ty jsi něco kupovala, nebo ne, co? Ne, kupovala. Ne. Tak já jedu 350 kilometrů sem, 350 zpátky, úplně zbytečně. Protože on ti platí pořád stejně. On si tě omotal kolem prstu a ty mi nepíšeš pravdu. Tak to není. Mami, já nechápu, jak můžeš mít nějakýho cizího nájemníka radši než vlastního syna. A nejenom to, ty jsi se s ním smluvila proti mně. Spikla ses proti vlastnímu synovi. Robiku, prosím tě, to je jako kdybys mi dal patřit. Ale ono to tak je. Já tě pošlu, já tě ty peníze seženu. Měj se hezky, mami, měj se hezky, nedělej si starosti. Já už se nějak zařídím, když mi nepomůže vlastní matka, pomůžou mi cizí lidi. Nashledanou, mami. Jedem. Myslím tě, co je? Co jsi zase udělal? Ještě se rozloučím s panem doktorem. No počkej. Vyplachovat ti nezmáte. No, jednou až nakrádem, jo? Odjíždíme. Všiml jsem si nějak rychle, co? Ale pár slov si neodpustím. Vy jste, pane doktore, lhář. Docela obyčejný lhář, který navíc zneužívá toho, že moje matka je důvěřivá stará dáma. To neříkejte. Naopak. S chutí vám zopakuju, že jste lhář. Vaše matka je skvělá žena, má jenom jednu chybu. Má vás příliš ráda. Ale vy s ní manipulovat nebudete. A ty peníze jí doplatíte. To si pamatujte. Údělem matky je zkrátka milovat za každou cenu. Do halíře. Na to dohlídnu. Do halíře! Promiňte, bylo otevřeno. Právě odjeli. Nedivte se mi. Jsem stará lítostivá bába. Ale ta dálka. Já nevím, kdy je vůbec uvidím. To chápu. No, promiňte. Něco jste potřeboval? Ne, já jenom, že jste měla otevřené dveře.